Ježiš, volám vpravo. Jako minule. Minule jsem to nejel. Ne, chodím to vpravo, ne, mě nejel ten volant. Zrádně horizontově zatáčí teda. Jo, jo. Má klapová trať. Toma si zdravím, ahoj. Já jako normálně pivo jako prakticky nepiju vůbec, a už vlastně mám rád, je to taková věc, že musím si to vychodit. To je trénink ještě, jo? Jo, jo. Teď jsem někam vletěl, sorry. Dobrý, pojď. Video se fědničkama bude ve čtvrtek. A se to jo rozhodně lepší v jízdním modelu určitě. Právě, že asi to má jeden velký problém, že když chceme tady hrát mulťák o tolika lidech, tak jako bychom se museli pořídit server. Zatím nemáme. Sednu se nějak bokem. A nebo to tím, jak je ten volant na pravý straně. Ty servery nejsou tak drahý, stojí se 105. Sorry. Tak samozřejmě, kdyby se chtěl ještě někdo přidat, tak určitě můžete. Kásle, zdravím, ahoj. Ale tady zraký bok. Rektící boty. Dneska jsem v Kauflandu koukal, byly tam nějaký úplně obyčejný, takový slabý, úzký, červený boty. Tak jsem si říkal, že si je pořídím jako jezdecký klukavicin. A pak jsem si říkal, že když jsem to tenkrát zkoušel v teniskách na těch pedálech, tak jsem v tom vůbec neměl cít, tak jsem si to rozmyslel. Aj. Paské. Kavko, nezapomeň, kvalifikace většinou znamená neúspěch. Já vím. Sorry, toxiku, já jsem tam trošku... Dobrý. Ale teď jsi mě rozhodil. Jenom trénink, tak to je, chodím.
Trasmaster není sponzor, Trasmaster zapůjčení, tohle to. Jo, kam ty se do toho nějak hobul? No jo, ano. Však má jenom soutěžní rozdíl proti mně, ne? V pohodě. Ale plánuju se si tu přístupku koupit. Tak jdeme to. Kolik je čas kvalifikace? 5 minut, myslím. 5 no. 5 minut. To zase bude tady první kola, se počkám, až odjedete. To je zrkně náplní zapáčka. Pošle teď na poslední místo. Já si myslím, že to, no, že prostě ty závodní boty, na to, když člověk ty pedály musí mít asi větší, takový víc automobilový, aby se tam nešel. No, to není zatáčka, bude zajímavá. No. No, to teda. Rychle se spojíte? Teď ne. Ne, čekám, co se dá na to. Ne, je tady brzdí pot. Ne, teďka taky v tom kole. Vypadni. Vypadni. Udák bod. No, pot to vypadni. Bude důležitý zajet aspoň nějaký čas. Asi tak nějak. To snad první kolo když mě povedlo bez jakýkoliv přitočení, takže... A na kolik tam máš nastavenou tu vazbu na 150? 75. To máš taky docela dost. Ono se tak nějak řeknu, že mě tak jako vyhovuje. A ono asi je rozdíl, když to jako opravdu řídíš a řídíš s pádlama. A kdybych to měl nastavený na tý pádce na takovou velkou ruku, tak to tou jednou rukou mi to vytrhne potom. No to jo, no. Asi, jako. Zkoušel jsem to jako, ty jsem si čásal SMS, ale je to docela sranda. Kavka je tam poslušně odstavenej. Jo, dělám si, čekám až bude to. Já si děláš poznámky, jak tam kde projíždí zatáčku. Bych viděl, jak ho předjíždí. No, tak to jsem vedetil do toho. To jede bot. Tam někdo jede. Nerad někdo jel teďka. Kastle pláta bude, až se dovolíme, že ho dáme. Mluvil jsme, že dáme v týdnu, no. A to jsem tak podělal. Počne vám co na tožnosti. Bude od Kubína asi jo, oni si tam posílali, tak uvidíme. Ale minulá ta mapa byla dobrá, mě bavila, tak není důvod ne, nedát další. Až to Kubín podělá, vypadá špatnou. On si dá asi docela panka. No.
nebo 6 vteřin. No jo, no. Tak, nevadí. Ono, a nevím, jestli je výhodný být na první pozici. No právě. O, dobře, Toxic, 51. Lol, kde jsi to zkrátil? Přes box. Já jsem to vzal přes box. Taky jsem žádný takový místo neviděl. To jsou kódy. Jo, to je pravda, Vlady, no. Myslím, že bych s vámi měl mít páku na levý ruce a to bych no neodjel vůbec. Kastle, ahoj, já jsem takový nesmrdá, když jsem vidím. Green, go, go, go! Tak, první zatáčka ukáže. Všichni opatrně. No ne. Co se to děje? Žádná byla. Nějaký gentlemáni tady jezdí. Je, to kope. To jo, no. Tam to vynáší rád. Ale kvalifikace to nekoplo, to je. Přátelsky. A jak rád. Sorry, pane. Jak se to tam pere na prvních pozicích? Já se tady zákeřně počkám zezadu. O, nebo taky prd. Jeď, auto. Komu? Šikaně. Ne. Kam to ještě se pot? Ještě to trápí. Takže to jede za mnou. No tak, proč tam cipu tu jedničku? Já nevím. Vždycky zablokuje kola. Great job, you're 1 second behind the leader, you can do it, take him. Probe for weaknesses now, mate. Where is he slow? Come on, you can do him. This is the party body. Jsi už propracoval někam Raptore potom? No, za tebou. Jo. Tak těm třem botům za tebou, jo, jo. Je to nebezpečný hodně.
Dig deep and try and punch out some consistent times now. Toho prostoru jako není moc zrovna. No nebyl. To je taky takový Monaco trošku. Hehehe. Co to znamená? Zelený. You're all over his mirrors. Let's try and take him on this lap. See if you can force him into an error and slip past. Your lap time's a little bit inconsistent. Focus on those braking markers. Stay sharp. You can do it. Tam ten závěr této letě ani vůbec. Závětří. To je na něm funguje spíš pozdější bez něj, závětří. Schovává se botový pod cukru. Top speed, top speed. Ale no tak, bote, nech mě. Otočí hovada. Co to bylo právě? Use your slipstream to get close to him in the straight and try and dive up the inside for the braking. Your lap time is a little bit erratic. Try and line up some strong, consistent laps. Keep focused and get back on it. Tak dám se, že jsem se jak ještě tady nebudeš nebejt. Ty bych tě neudělala, kdybych tady vytáčel. Ano. Náhodou by to mohlo jít, víc. It looks like your best opportunity to overtake is under braking for the slow corner. Try and slipstream past him on the straight. Ale vy ho předjeďte a já mu toho budu kecat. Jejda, nějaká chybička tady. No. Tohle, že máte náskok 20 vteřin. To se na týhle tady dám dělat náskok 20 vteřin. Ne, zase tohle místo prostě. Tady bez rukaviček už ani závod. Your lead over second place is 1 second. We've got some pressure from the guy behind. You'll need to brake as late as you can. You may need to cover the inside line. Hlavně si myslíš, že s nima vyhraje. Myslím si, že jsem rychlejší. Prasil bota. Já bych to mohl předjet. Ještě to takový kop záměrný. Teď ještě se budu zvrstě být nevyprasil a tebe. Prdele. Ach jo. Nějaký fňukání bude? Já jsem si nevšiml, že je poslední kop. Jo. Jsi ti to tím špatně nahlásil. Ne, do trávy ne, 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 teď jsem ho předěl toho bota. No, tak bramborová. No, tak to pátý místečko jsem se ještě popracoval. Jo. Dieta.
teďka ten švestka má nevýhodu, že když není úplně vychlazená, tak hodně švestí, hodně pění.